toho celého kempu. Takže jo, půjdeme navštívit kamoře. Matěj, a víš, co jsem si uvědomil? No. Je zatím, to natáčíme. Tak tam máme jenom málo prostoru. Protože když se kouknu, tak už máme 41 vteřin. No, to není špatný. Samozřejmě, že můžeme jenom 14 minut, myslím, aspoň trošku. Hej, víš, že to je takový těžký natáčet to video na celosvětový kanál. Je tak super. Jinak, Matěj, tadyhle jede na kole bahnem. Vidíte to bahno? Vidíte to bahno? Kámo, je fakt mega. Jinak Matěj už tadyhle nemůže jet. Jinak jedeme za kámošem. Řekněme takhle. Matěj, jako to video je fakt těžký natáčet. Jo, no. Hele, jako, vem si, že tohle bude moje první hlasový video. První, jo. No, protože já jsem natáčel už, to, kde jsem natáčel, bez hlasu, to bylo na horách, teď to je, jakoby, tak bylo v akváči, v Berouně, a pak bylo, jakoby, a teď by měl někde za chvíli víc, jakoby, myslím si, že by měl víc, jakoby prostě, akváč, na Tralanie, samozřejmě i tady ten akváč, že už tam byl kámoš, už tam byl kámoš. Matěj! Jsi tamhle, Matěj? Matěj, pojď! Ty celosvětový kanál, bez tebe to nesmí být. Jestli tam jezdíš, hej? Já ho nemám v záběru. Hej, tam není. Tak. Matěj! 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 Chceš být na YouTubeku nebo nechceš? Co? Ale chceš být! Chceš být! Chceš být na YouTubeku! Pomoc! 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 Jak teď natáčím na YouTube. Trošku menší vlodík. Jo. No, jsme to teda rozcvičili, jo. Matěj. Takže, jako, já už nechci být na YouTubeku. Tak asi budeme hledat kámoše naše. Nebo i nový kámoše. Nebo bych to pak mohl udělat tak, jakože... Ocha, Matěj, to obejdeme, to radši obejdeme. Tak jakože jsme mohli skákat na trampošce s těma mýma zádama. Kolik máme minut? 40 minut. Takže jo, zatím bude takhle. Jinak, že jo. Matěj právě vyblil. Co tam vyblil? No právě, že asi tak. Bacha, auto, Matěj. Bacha, auto, Matěj. No, jak tadyhle. Takhle má to je prostě takový stav. Matěj, my jdeme na hřiště, protože tam je nejvíc dětí. Ale vidíte, to je zaplněný. Ale vidíte, jak to je úplně zaplněný megálně. Jakoby jako divnej pocit. Počkat. Matěj, neprč. Matěj tam právě sere. No, jinak, tohle je naše hřiště. Tady třeba tu pod Radoší. Doporučuju. Tadyhle fakt jít. Protože tady to je mega. Prostě mega. Mega.
Kámo, pozor, pozor, už to začalo, kámo. Kámo, co děláš? Nezajeď mě. To je fakt super, lidi, to je fakt super. To je mega. Hej Matěj, tak pojedeme dál. Tady ten asi s náma jezdit nechce. A jdeme. Teď popovídat, tak nohou pojedu. Mohli bychom si... Matěj! Ne, že mi to uděláš jako včera. Já bych to... Počkej Matěj. Takhle. Takže, teďka si chvíli popovídáme. Na to, že to dopadlo takhle, tak jakoby... To jde tak, že prostě máme málo odběratelů. Tak prosím, aspoň těch víc, tak prostě dejte tam ty odběry, dejte na tady to video lajky. Prostě je to tak. A právě tamhle někdo slaví Vánoce. Máš toho snad druhý Vánoce, ne? Že natáčím vůbec. A víš, že to bylo na videu. Na celosvětovém kanále. Lidi, to se mi fakt líbí, to se mi fakt líbí. Vole, lidi, celosvětový kanál. A ona se takhle, celosvětový kanál, ona se takhle strapní. Wow. No, nepočítám jako Afriku, jo? Ale tam ten kámoš nás asi fakt nechtěl. Tak to by bylo asi pro tohle video všechno. A já se s vámi loučím a čau. Matěj, řekni čau. Čau. Takže jo, to by bylo všechno a čus. Říkal jsem čau.